He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Fanoušky tady Anité a dneska si ukážeme tadyhle. Máme Terezia, zázvor, želatinový, želatinky s raketníkem a zázvorem a vitamíny. Co zase mám? Ahojky, tady Anité, a dneska si tady ukážeme. Dneska koupila prdenech oceletněny. Takže první, co jsem si koupila, tak bylo ty zeňa, to ukázat nebudu zázvor a raketník, to vypadá, teda už jsem to chtěla poslední. Když si to kousnu, tak to vypadá jako nějaký panáček divný. No, to je to nějaký nepovedený. Až to chutná. Mý raketník s ruškou. Raketník, ruška a zvězvor. Takže co tady mám, tak je zemanka, kávové sušenky. Tohle ty dvě věci, co jsem si koupila, tak jsou z DMK. Takže to je dobře vědět. Já teda nevím, ochutnám, si nechám na příště. To by nám strašně líbí. A příšerně dobrý. Musím říct, že ty kaloví bio. Poctivá receptura byla skvělá příchuť. A byl tam. Já myslím, že to jsou obuď jako klasicky nemá, pokud na klasicky máš sušenku. Což je fajn, že tu arabiku zaná jako něco sušenek. Jo. Jo. Už co tu mám? Tak, další, co tu mám, tak už se teď vrhneme na nějaký, teď už to byla lepší zajímavá věc, už nebylo jídla. Ale z jídla se dostaneme do tohohle. A první, co to je za věc, tak je tohle Sensei XS. Je to Flower. To je nějaký. Jo, Flower Power. Flower Power. Takhle to vypadá. Takže jako za mě asi jo. Kupte si to v Sensei. Já nevím, musím několik to stálo v Sensei. Jsem na to podívám Sensei. Co se to stálo? 159. Koču. Takhle, kdybyste to chtěli vědět, 159, abych vám nelhala. Je to tady 159. No, 159. Já tam právě ještě asi hodím odkazy, uvidím. Já jsem tam byla online, takže to odkazy nebudu házet. Já jsem teda to budu dělat poprvé. Jo, a tadyhle to stálo 239 to stálo.
A to je takovýhle krásný tričko z HMK. HMK, takže jsem za to ráda. No a pak mám krásnou věc a to je tato halenka. Taky z HMK. A je strašně příjemná. Ona je na tričko. A možná takovou podprsenku a nad to. Je to vlastně příjemná látka. Je to žádná umělená, což se mi líbí. Já ty uměliny nemám vůbec ráda. A to asi nikdo nemáte rád uměliny. No a teď půjdeme na takovou věc, kterou jsem si dala u Noža synka. A to je moc zajímavá, moc se mi líbí. Vždycky se mi stalo, že my máme doma králíka. Jestli si našel, tak máme doma Jimmyčka. A Jimmyček nám strašně rád kouše kabelem. A co mi udělal? Já jsem měla ze šňůrku sluchátka a on mě pořád dokola kousal. No. Že pořád dokola kousal. Pak já jsem to pak... Já to totiž používám většinu času na... Já nevím, jestli byla to ukázala. Ona mě většinu času používá... Ne, ona mi používá, ale já je používám. Mám teď birnec v tom. Chci ráda cestu s nějakýma věcma. Se vidí mě. Sakra, jak to mám? Ne. Jo. Já vím, že teď budu nemoderní chvilku. Já používám ale ještě tohle. Já nepřečtu. Jo, budu asi nevím asi blázet. Co mám? Já používám tohle to. Já mám na tom teda. Počkej, jsem ho to nenašla. Že mě budu moc ukázat. Ale to přehrál. Budu nemoderní, takže tam je. Tam je audio, to je na audio formát MP3, takže to je přehrávač MP3, MP4 přehrávač. Sensor. Ono k tomu se používá tohle z toho. Se na to nekoukejte, mě se úplně zničilo. A ono to má být tak, že vy jdete běhat. Jo. Tak to je, když si to jenom chcete nacvaknout, tak si to tam chcete nacvaknete a máte to. Vždycky mi to tak šlo. No, a má to být takhle, že si to máte dát senka takhle. Tady máte mít sluchátka a takhle máte poslouchat, protože když vy jdete běhat, tak vy s tím takhle běžíte. Takže ono takže vy budete běhat vlastně a přitom poslouchat nějakou hudbu. Což v mém případě, já to nepoužívám jako na běhání. Takže v mém případě se tady ta věc nevyužije. Už je to tak dost let starý, takže víte, že už to není tak použitelný.
Jo, jsem sice nemoderní, že to používám. Jo, jsem blázen, ano. Dneska už není in, ale já to ráda používám. Já to používám většinou na, tady ten přehrávač většinou používám na vlastně toho, když vlastně večer chci usnout, tak se tam do sluchátek. A já jsem měla jako hodně sluchátek černých, mě rozkusal. No a tak jsem se teda jako dneska konečně, protože mi to naposledy rozkusal, no a mě už to stalo, že už nemám sluchátka. Takže bych si dala přehrám. A taky se mi hlavně sekaly. Takže nebylo úplně blbý na sekání. Jsem musela mnou vyhodit. Další mi rozkusal. Tak mi rozkusal, tak já jsem zatím ty dny, co to teda jako nešlo, tak jsem to nemohla použít vůbec. Ale koupila jsem si tohle sluchátka a jsem s nimi teda pěkně spokojená. Jak si můžete všimnout, tak v mých videích uvidíte hodně růžové věci. Protože já jsem blázen do růžovýho. Prostě já jsem Barbie girl. Jsem prostě růžová, jo. Růžo. Labůžo, ano. Takhle to vypadá. Jinak krabičku budu na to používat. Takhle jsem k tomu měla ještě teda ty náhradní. A ty si někam schovám. Jako se prostě nikde nebudu povalovat. Oni mají malý. Já jsem spíš dám velký. Já mám radši ráda větší. Země pro mě jsou lepší větší, protože těch uší jsou lepší. Jo, že tam tak zbytečně byly uši. Tak. Takže proto já si to tam musím dát ty větší. Bio růžový, proč jsem si vybrala tohle ty Sony bio růžový. Oni se všechny taky Sony taky růžový tam měly. Ale já jsem si tohle vybrala z důvodu toho. Dneska mi to už k sobě no prostě vzala jsem si to, že tady tam přes ten můžete mluvit. Mluvit, ale zároveň můžete i přesto volat, což je výhodný. Takže proto jsem si to vybrala. Bohužel na to pan písnička nejde, bohužel to mě, což mě mrzí. Ten se začal o něco větší. Ten si jsou menší. Jo, tady ty jsou nejmenší. Jestli si můžete všimnout, tak tady jsou nejmenší. Což mě strašně nevyhovuje. V peckách úplně mě to tam nučí. Nebo mě potom zbytečně uši. No. Takže jako bohužel blbý. Za mě jsou ty větší lepší. Tyhle jsou prostřednější. Mě to mělo krásně sednout. Jo, tady ty jsou blbý. Nebo tohle, který to bylo. No. Takže já šel na levý. Jdu teda na tu největší. Takže jinak jsou hrozný.
Jinak se z toho vyndám, z tohle háčku a dám si do nějakého ochranného pouzdra, kde mi to tam bude lepší pro mě. Abych je nikdy nestratila, protože jsou náhradní, kdyby se něco stalo. Takhle vypadají a jsou bílo-růžový. Proč jsou bílo-růžový? Protože mám rád strašně Barbie. A tak jsou Barbie. A teď už budu moc poslouchat hudbu. Už vůbec nebojí uši. No, zrovna mi nehrává žádná hudba. Jdu to vyzkoušet jako hudbu. Ano, jdu to zkusit na ten přehrávač malinkatej Sony. Tenhle malinkatej Sony uvidíte častěji u mě. Protože já ho nejraději používám a je to prostě můj boží Sony. Nic jiného mě neuvidíte. Thousand miles the lights go down. Thousand miles the lights go down. Save to take you need to do the life. I to take you mine. That night tonight and let you down. I have to have them. Tak teď se mohli smít, že byla moje oblíbená písnička od, teď jsem si pouštěla Between Us Live. Jo, Little Mix. Jo, on je blbý vidět tady. Upřímně si kamery nemám ráda, když to mi blbě vidět. Věc, kterou ukazujete. Protože je to strašně malito. Já to teda ještě vypnu. A nechám si bokem. Tady jsou pomalení. Gumičky. Upřímně jsem to nechci jako gumička, spíš jako náhradní. Počkej, a jdu se podívat na nějakou krabičku. Takže tohle bude moje Takže tahle bude tady moje náhradní. Teď bude moje klímek na náhradní. Ok, tak to mám v tom. Co mám v tom? Náhradní. Tohle malinkatý špunty do uší mám.
Takovýhle malinkatý pecičky do uší mám v tom. Takhle malinkatý pecičky mám do uší. Tam. To si můžete všimnout. Jinak, kdybyste viděli tohle světlo, jak jsem se sesetlila. Jo, a důvod je, že budu natáčet tam vedle, v hostinském pokoji. Jelikož já jsem nenatáčela dneska v hostinském pokoji, protože jsem... Důvod byl takový, že se mi nechtělo sem a tam jako kočka koťata nosit věci. Můžete jim přestat s petardama? Jo, už se mě tady lidi s petardama. Volečku, já nemůžu s tím přestat. Děkuju. To mít petardy. Jo, ano, tak jsem naštvaná já vždycky, takže to asi uvidíte v některých dílech, když se něco bude dít. Tak zkusím na to nereagovat. Ale... Ano, taková jsem já. Jinak tohle z toho si budu dávat semka. A bude to patřit semka ke mně. Ale normálně se nebudu tam dávat, protože to budu dávat semka do tohohle. A myslím, že to budu tam i... Tak to budou moje sluchátka. Listovíčka. Jo, a takhle to moje skloní s tímhletím, protože no, s tím takhle vždycky vezmu. A když budu případ někam jet, potřeba jet, tak si vezmu s tím tohle. Takže to bude... Můžu na elektroniku. Jo, už to mě ta krabička trošku zavíráním. Ona... Jo, ne, to zase pro malé děti, ale jako no. Unikrušný pro mě. Já vím. Je to od tety. Kdyby vám popisovat všechno, protože znamená se, tahle se věc, proč to mám, se nehodí. Jinak jsem ukázala tak předtím, teď se nebudeme bavit o letních, jo. Předtím, když jsem byla ve Veltrusích, tak jsem dostala od tety, že jsme se dlouho neviděli, takovýhle oko, co mě má chránit prej. To je od té tety, co jsem dostala tu krabičku, tak jsem dostala i tohoto oko, co mě má prej chránit, abych prej byla modré oko, který vlastně chrání někoho ve svém, jakože v životě tě to ochrání a nic se ti nestane. No, ano, to asi pro dnešek vše. Já se s vámi loučím, jdu se teď na papkách těch sušenek. Na papát. Tak tady vidíte vše moji poslední sušenku. Tak jinak ahojky. Já jsem můžu znovu buchu. Tak jinak ahojky. Já jsem takový prase. Tak jinak ahojky. Tak jinak ahojky. A jinak ahojky lidi. Papa, čauky, pauky, ňauky. Veselé Velikonoce přejeme všem. Hlavně to zdraví, pohodu, lásku, krásu. A hlavně se všichni v pohodě. Veselé Velikonoce. Takže nás dneska zdraví Anete. A dneska si ukážeme haul z IKEA. Takže první, co jsme si koupili taky, tak jsou tady ty brusinky dobrý. Brusinky. Kdyby nevěděl, tak to jsou brusinky z IKEA. A jsou strašně dobrý. Doporučuji. Brusinky z IKEA. Takže si koupili tady ty sušenky z IKEA. To jsou s tím s marmeládou. Pak jsme si koupili takovýhle koš odpadní.
tohle to bylo takové jak v tom sunutý, já už jsem se to na ročko, tak jsem to nedvala ještě dřív. Ale tady vezmeme to. Jsou teda koš na odpadky. Koš. To je koš na to, že když budete mít ořezávátko, věci z ořezávátka, tak ty zbytky potom ořezávátko takhle nesmetete. Jenom takhle vezmete. Takhle vezmete, nametete a dáte to tam hezky do košku. To je jednoduchý, i vyjde to na stůl, proto to je malý. Další, co tu máme, tak je tady ta krásná krbice. A až vám pak budu zetovat, tak pak vám ukážu tam ten hokej. Natečím vám něco z něj. To je ta hezká krbice. A nebudu to vybavovat z ní. Pak mám tady tu další krabici, druhou. Pak mám tu třetí. Ta je taková hezká taky. Ta je zase s kytkama. Teda sama. A pak mám tady ten regálek, to budu mít v tom budu mít pak na kabely od nabíječky. Tak si to pak hodím do jedné krabice velký. Tak se na to strašně moc těším. No a to se to všechno převáželo v této velké krabici. No a to je zatím vše. Tak já si myslím, tak to všechno. Tak ahojky.